Začíná kulturní týdeník se spoustou nápadů, kam se zajít pobavit. Jsem ráda, že se díváte. Spisovatel Josef Formánek se 15. února představí v Měšťanské besedě. V pořadu Dnes čtu já. Předčítat bude hned ze dvou svých knížek. Dvě slova jako klíč a Umřel jsem v sobotu. Po autorském čtení a besedě s diváky bude navíc následovat projekce českého filmu, který vzniknul podle Formánkovy literární předlohy, snímku Úsměvy smutných mužů. Známý hudebník, skladatel, kytarista, flétnista, bubeník a zpěvák Petr Spálený se vrací na koncertní pódia. V Plzni vystoupí 13. března se svojí kapelou Apollo Band a těšit se můžete i na speciálního hosta, zpěvačku Milušku Voborníkovou. Simona Stašová, Kamil Halbich, Veronika Jeníková a další skvělí herci vás pobaví 28. dubna, kdy Měšťanská beseda uvede slavnou americkou komedii Vězeň na druhé Avenue. Ta s velkou dávkou humoru, ironie a sarkazmu vypráví o tom, jaké to je, když se vám všechno vymkne z rukou. Snímek Favoritka promítá 31. ledna a 7. února Kinobeseda. Historické drama vypráví o královně Anně, která na začátku 18. století vládne Velké Británii. Poslední z rodu Stuartovců se do historie zapsala neslavně. Je plachá, přehlížená, trpí bolestivou dnou a není příliš vzdělaná, což z ní činí perfektní oběť manipulátorů. Znáte svou cenu na trhu práce? Pokud ne, navštivte 30. ledna Veletrh práce a vzdělávání, klíč k příležitostem. 50 zaměstnavatelů. Tam bude nabízet stovky pracovních míst, zajímavé platy i benefity. Díky přednáškám a poradnám si uděláte přehled o požadavcích na trhu práce a zjistíte spoustu užitečných věcí, které se vám budou hodit, i když práci právě nehledáte. Veletrh se odehraje v bývalém Prioru na Americké v Plzni. Program i nabízená pracovní místa najdete už teď na webu práci.najdisi.cz. Rock Opera Praha se chystá 1. února do Šeříkovky s nejnovějším představením Vymítač. Ve spojení metalu, vlivů vážné hudby a hororového příběhu hraje Kamil Střihavka, Viktor Dyk, Pavla Forest nebo Helena Kubelková a jeho součástí je velká světelná akrobatická a pohybová show, včetně tance u tyče. Elegance věhlasných vídeňských plesů, květinová výzdoba, skvělá taneční hudba nebo tradiční čtverelka. Tak bude vypadat 16. reprezentační ples Plzeňského kraje, který se uskuteční 2. února v Park hotelu. Večerem budou provázet Martina Kociánová a Petr Rychlý a o skvělý hudební zážitek se postará slavný big band Felixe Slováčka. Vstupenky jsou už teď v prodeji. Prohlídky, které potěší milovníky piva i historie, nabízí Plzeňský pivovar. Prohlédnete si při nich autentická místa, kde se zrodilo proslulé pivo Pilsner Urquell a kde jeho příběh dodnes pokračuje. Uvidíte jednu z nejmodernějších stáčíren, poznáte suroviny, ze kterých se pivo vaří, i srdce pivovaru, tři varny napříč stoletími. Vrcholem prohlídky je degustace nefiltrovaného piva v historických sklepech. Ty nejzajímavější knížky pro vás vybrala Věra Heidlerová. Ráda bych vás přivítala u prvních knižních typů roku 2019. Thriller Věř mi je od úspěšného autora J.P. Delaneyho. Mladá žádostivá herečka Claire přijme nabídku od právnické firmy, aby se stala jakousi volavkou. Má za úkol zajistit důkazní materiál a svést manžela a pak předat tento materiál firmě. Bohužel jednou se to zvrtne a manželka tohoto pána je nalezená mrtvá. Od té doby se Claire stává hlavní podezřelou. Kniha Odložený život je biografie Dity Krausové, pražské rodačky, která transportem byla vlastně odvezena do koncentračních táborů. Prošla několika, nakonec prošla i selekcí a byla vybrána i s maminkou svojí do Hamburku na nucené práce. Po válce se vrací Dita do Prahy, kde potkává svého manžela, spisovatele Otu Krause. V roce 1949 se však rozhodnou hromadným transportem přes Itálii a Rakousko odjet až do Izraele. Tato knížka je předlohou pro knihu Osvětimská knihovnice.
knížku jsme pokřtili u nás v Praze v Luxoru. Uchem jehly je kniha rozhovorů Zbigněva Čendlíka, která vychází ze stejnojmenného pořadu. Zbigněv Čendlík je katolický kněz, který tak trochu pro ostatní je jako zjevení, protože se netají tím, že rád kouří, rád pije, má rád módu, chodí hrát golf. Tato kniha je kniha rozhovorů úspěšných lidí, kteří ve svém životě něco dokázali a mají být inspirací pro nás ostatní. Dětská kniha Petry Braunové Emma a kouzelná kniha je příběhem malé Emmy, která celý svůj život žije bez rodičů, siročinci. Hrozně se těší na 10. narozeniny, kdy se vydá za velkou zeď do velkého města. Odsud si přivede nejen plno zážitků a dobrodružství, ale zároveň přinese kouzelnou knihu, která má pomoct jejím kamarádům, siročinci. Už se vaří má panenko je netradiční kuchařka. Matěj Forman, autor této knížky, na svých cestách potkal řadu zajímavých lidí, kteří ho nechali nakouknout pod pokličku svých domácích receptů a dokonce ho pozvali i ke stolu. Matěj Forman tyto recepty krásně nakreslil, Irena Vodáková nafotila a vznikla z toho tato úžasná knížka. Děkuji vám za pozornost a těším se příště. Pobavit se můžete také v Bavorsku. Víc vám prozradí Simona Fink. Od 8. do 10. února se nedaleko hraničního přechodu Železná Ruda v bavorském Bischofsmajzu v areálu Gajskov bude konat mistrovství světa ve skibobu. V pátek 8. února od 18 hodin se koná přehlídka všech zúčastněných národností a rozlosování účastníků závodu žen i mužů. V sobotu 9. února začátek závodu v 10 hodin, v 18.15 bude vyhlášení vítězů a od 20 hodin party. V neděli od 10 hodin Super G a vyhlášení vítězů bude ve 13.30. Král bavorského lesa Velký Javor nabízí ideální podmínky pro lyžování. Těšit se můžete i na večerní lyžování, a to každou středu a pátek od 18 do 21 hodin. V provozu jsou všechny sjezdovky a vleky. Aktuální sněhové zpravodajství a informace najdete na www.arb.cz. Rovněž 29. ledna se zde koná jako každoročně prezentace top 11 firem, jako je Atomic, Blizzard, Dynastar, Elan, Fischer, HIT, K2, Nordica, Rossignol, Salamon a Felkl. Při zpáteční cestě, ať už z lyžování na Velkém Javoru nebo ze světového poháru v Bischofsmajzu, se můžete zastavit v Bavorské Rudě v galerii Kunstrojme a shlédnout zajímavou výstavu Alfreda Kubina a Josefa Váchala. Otevřeno je od středy do neděle od 10.30 do 17 hodin. Zároveň v galerii probíhá i expozice soudobého umění. Z kulturního týdeníku je to všechno. Bavte se a já se budu těšit zase za týden na viděnou.